Tak, autobus Karosa 731B. Tak, budeme se pát dovnitřku. A nejdřív si to ale obejdeme teda kolem dokola. Pardon. Tak, máme tento. Tady můžete vidět, že to je opravdu Karosa P731. Evidenční číslo vidíte zde. Tak, podíváme se ještě z téhle strany, teda než se páme dovnitřku. Tak, výborně. A K2 nám přijela, ale jak jsem vždycky říkal, jedno hnus, ano, jedno hnus. Tak, no pojďme se teda podívat tedy dovnitř. Začneme teda zadní částí. Tak. Tento. Pamatujete? A na to je znehodnocovač. Tak. Vždycky žádná víceméně změna, no ale i tak. Tady máme taky vepředu ten znehodnocovač, ten starý, na ty tenký jízdenky, co byly za korunku. Tak. Ještě pamatuju, no. Tak. Máme prohlídku 731.